Je Call of Duty jako dřív? A nekazí čerou náhodou youtuberi Call of Duty? Pojďme se na to mrknout. A rovnou vám můžu říct, že ne. Není. A Call of Duty možná ani nikdy nebude stejný jako dřív. A to hned z několika důvodů. První důvod jsou youtuberi a jejich youtubeový videa. Protože když se dneska podíváte na YouTube a kouknete se na Modern Warfare 2 youtubeový videa, tak nejdete nic jiného než jenom nejsilnější zbraň ze hry. Tyhle ty zbraně si vyplatí expit, tady ta zbraň je nová meta. A nebo s touhletou zbraní se dáte nejrychleji snuk. Všechny tyto videa jsou vesměs k smíchu. Já neříkám, že je špatně mít videa, kde někomu radíte v nějaký v daný hře. To je naprosto v pořádku, to je super. Jenže jde o to, že většina těch videí je udělaná clickbaitově. Clickbaitový název, miniatura, všechno tohleto. Jako já chápu, je to hasl. A pokud chcete mít 60k měsíčně z videí na YouTube, uděláte prostě takovýhle video. Já na jejich místě, kdybych měl 60 tisíc měsíčně z YouTube, tak bych takovýhle videa asi dělal taky. Upřímně na rovinu řeknu, že asi jo. Říkám asi, protože nevím, jak v dané situaci bych se zachoval. Ale to teď každopádně není důležité. Důležité je to, že samotní videa jako formou tipy, triky a takovýhle podobné videa jsou v pořádku, jsou fajn, dokud se nedělají clickbaitovým způsobem. Například video o tom, že nějaká zbraň je nová meta, že tady ta zbraň je nejsilnější ze hry a že s touhletou zbraní se vám bude zabíjet samo. Už jenom v principu věci to nedává smysl, protože každá zbraň je jiná a každému člověku sedne jiná zbraň. Ano, ta zbraň papírově může být nejsilnější ze hry, na papíře může mít nejlepší statistiky s určitýma attachmentama a v fulzovkách to může být nová meta. Jenže nová meta to může být jenom pro lidi, kteří s tímhletím typem zbraní hrajou. Call of Duty hráči se rozdělují na několik kategorií, co se týče zbraní. Řeknu třeba dvě zásadní. Jsou lidi, kteří mají rádi spíš M-kový zbraně, tudíž M4, M16 a podobně. A pak jsou lidi, kteří mají radši AK-čkový zbraně, jako AN-ko, AK-čko, zkrácený AK-čko a tak podobně. A pro lidi, kteří mají radši AK-čkový zbraně, nějaká nová v fúzovkách meta na M4 může být úplně někde, protože pro ně je to naprosto zbytečné. Dobře, i když budeme brát potaz to, že hrajete s M4 a vyšla nějaká v fúzovkách nová meta na M4, opět to ale neznamená, že ta nová meta je i pro vás, protože každý hraje jinak. Každý chce od té zbraně jiné vlastnosti. Někdo má radši, když ta zbraň je super rychlá, když super rychle zaměřuje, rychle se s ní hejbete, když míříte. A někdo má radši to, ať ta zbraň je sice pomalejší, ale ať tolik nekope. Pro mě osobně je lepší, když ta zbraň rychle zaměřuje a zároveň tolik nekope. Je mi potom jedno, jestli firem už netrfím skoro nikoho, anebo jestli se mi to přimíření bude lehce houpat. Takže když vyjde nějaká nová meta, kde bude třeba M4, že někdo tam bude mít super rychlou M4, ale ta zbraň bude kopat jako prase a bude to nová meta, tak ta nová meta ale není pro mě. Je to jenom pro určitou hrstku lidí, kteří právě hrajou tím způsobem, ale ty zbraně chtějí jenom tohle, aby ta zbraň rychle zaměřovala. A upřímně, člověk, který umí hrát Call of Duty, tak nakope prdel každému, ať už používá tu nejvíc OP zbraň ze hry nebo ne. A ano, můžete si říct, tak je to jedno, ať se takový video točí, však o co jde? No, jde o to, že když se takový video natočí a takový video má milion zhlédnutí, tak pak hodně lidí hraje jenom s tou zbraní. A tady je právě ten problém, že z těch her už se vytratila ta variabilita, když každý zkoušel novou zbraň, každý dělal kamufláže, challenge na zbraně a spoustu lidí prostě používalo spoustu zbraní. Dneska většina lidí, kteří jsou okolo mých statistik, tak hrajou s jedním a tím samým, protože je to nejvíc OP. A tím se dostávám k další věci, díky který už Call of Duty nikdy nebude jako dřív, a to je skill-based matchmaking. Pro ty, kteří neví, co skill-based matchmaking je, tak je to matchmaking, který vás napojuje na ostatní hráče. Bohužel v dnešní době skill-based matchmaking má většina onlineových her. Ať je to Call of Duty, ať je to Apex Legends, ať je to Fortnite, nebo ať je to Battlefield. Všechny tyhle ty hry mají nějakým způsobem skill-based matchmaking. Za mě osobně, nejhorší skill-based matchmaking je právě v Call of Duty, protože tam je nejvíc vidět. Protože v Call of Duty skill-based matchmaking dělá to, že upřednostňuje vaše statistiky oproti vašemu připojení. Takže to v praxi vypadá tak, že se spíš napojíte na lidi, kteří mají podobné statistiky jako vy, ale hře už je jedno, že budete mít 60 ms ping, než abyste se napojili na lidi, kteří mají třeba o trošku horší statistiky, ale měli byste tam 20 ms ping neboli odezvu. Tím pádem 20 ms je tak nějak ideální odezva v onlinech. Takže právě v Call of Duty ten skill-based matchmaking upřednostňuje statistiky vaše a vašich protihráčů a spoluhráčů oproti připojení. Takže místo toho, aby vy byste hráli co nejmenším pingem, co je možný, tak radši budete hrát s o dost větším pingem jenom proto, abyste náhodou nezabíjeli někoho, kdo má horší statistiky než vy.
Hlavní problém si myslím, že je právě ten skill-based matchmaking. Protože i ten samotný matchmaking tak dělá to, že ty lidi jsou prostě všude. Ty lidi, myslím, ty lidi, kteří používají právě v úzovkách ty nový mety, ty najdete úplně všude. A za to můžeme poděkovat jenom právě tomu matchmakingu. Kdyby ten matchmaking byl opět čistě jenom podle připojení, ty hry by byly zase o dost zábavnější, o dost variabilnější a celkově by to Call of Duty opět byla daleko větší sranda. Protože tako se vám z té hry úplně vytratí takový ty chvilky, kdy se prostě řeknete kašlu na to, jdu běhat s nožem, se štítem, jdem prostě blbnout. Jdem si tu hru užít. A tohle se prostě z té hry díky skill-based matchmakingu úplně vytratilo a je to obrovská škoda. Jaký názor tady na to máte vy, když tak prosím napište dolů do komentářů. A zároveň na závěr mám na vás takovou menší prosbu. Co jsem si tak všimnul, tak tu není nikdo kromě mě a těch jako větších youtuberů na třeba 10 000 odběratelů, který by natáčeli Call of Duty. Pokud byste o někom věděli, třeba okolo tisícovky odběratelů, že točí Call of Duty, tak mi to již tak napište do komentářů a já se třeba s tím člověkem nějak spojím, pokud mě ty videa budou bavit a uděláme třeba nějaký společný. Zatím moc krát děkuju, mějte se hezky a zatím čus. Solid copy. Counter UAV running signals interference. 10 seconds remaining.